posledních čtyřech případech ve slalomu v Killingtonu druhé místo za Mikaelou Šifrinovou, která vyhrála pětkrát v řadě za sebou. Jsme říkali, ta trať je poměrně měkká. Uvidíme, jak se Petře podaří tomu přizpůsobit. Ona určitě má radši ledovější tratě, náročnější tratě, než jaká je dnes v druhém kole v Killingtonu, protože má poměrně dynamické a silové pojetí té jízdy. Vítězka 17 slalomů světového poháru na šestém místě historických tabulek s Aňou Personovou. No zatím i ona se poměrně pere. No kostrbatý start do té druhé jízdy. Ale pořád ta ztráta je minimální a Anna Svendlarsonová udělala poměrně velkou chybu nahoře. Počkáme ještě na další mezičas. Petra Vlhová už ve druhé části druhého kola po drobných úsecích, ale přesně. Závěry, ale taky umí perfektně. Uvidíme, jestli se jí to povede ještě rozjet. Anna Svendlarsson jela výborně ten závěr. Publikum bouří, Petra Vlhová dojíždí do cíle. Jak to bude vypadat? Ne, třetí místo průběžně. Vlhová bude mít co dělat, aby vůbec byla na stupních vítězek v tomhle závodě. Jsem říkala, tohle nejsou úplně ideální podmínky pro Petru. I když ona taky umí zajet výbornou jízdu na všech tratích. Ale zjednodušeně řečeno, je na tohle prostě moc silná. Neřekla bych moc silná, ale prostě tu techniku, kterou má, tak určitě dokáže líp zúročit v techničtějších, těžších tratích.